Tak tohle bude teda fakt velký. Přesně tak, tohle vypadá, že to bude velký. Zatím dáme jednu krabici na stranu a pokusíme se vybojovat životní prostor tomu, co se nachází v tomhletom složitě zabaleném balíku. Nebude to nic jednoduchýho se do něj dostat, protože tyhle ty materiály jsou jako živý. To je úplně vesmírná mimozemská technologie. Tak, ale my se toho nebojíme a vrháme se do nitra, niter toho, co nás tady čeká. Už se tam probojovávám a zkusíme to vytáhnout. Tohle je prázdný. Tohle rozhodně prázdný není a dám to zatím na stranu. A v tom je ještě další balík a další balík a další balík. Wow, tohle prostě je trailer, který bude těžce vybojovaný, protože ta další věc je taky zabalená. Co si myslíš, že tam bude? Já si myslím, že tam bude 356 deskovek, který budeme muset jednu po druhý rozbalit a bude to unbox na 365 hodin v roce. Tak to teda nevím, to ani nevím, jestli si nepokořila počet deskovek, který tady vycházejí. Tady vychází méně než 356 deskovek za hodinu. Tak za hodinu 100%. Tak, máme tady ještě druhý obal. Je to precizně zabalený, aby prostě se nepoškodil ani růžek. A je vidět, že albíci se toho nebojí a o svý hry pečujou, co to jde. Tak, je to tam, je to doma, je to tady, už se do toho dostáváme. A máme tady největší a nejtěžší kousek tadyhle toho traileru. Na to si hodíme a řekneme, co to je rovnou. Jasně, tohle to je Voidfall, přátelé. Ano, můžete se těšit na rozbalovačku Voidfallu. K tomu tady máme zrduchařinu, která tady má zrcátko. Mělo by jít vidět líp, ale trošku se nám skovalo. A ještě tu máme jednu krabici. Takže tu si taky rozbalíme. A to je teda trailer se vším všudy, protože tady si ty hry neotevřem, ale jenom se podíváme, co tam na nás čeká. A je to poslední věc, která nám dorazila z novinek. Critical svatyně. RPGčko předpřipravený jako rychlokvašné kurečky. Takže těšte se na rozbalovačku, přátelé. Těšte se, těšte se.